Terapie zaměřená na klienta a jméno Carl Rogers. Přátelé psychologie, pojďme si dneska říct něco o jednom z nejslavnějších psychoterapeutů 20. století, a to je Carl Rogers a jeho terapie, která se jmenuje jako terapie zaměřená na klienta. Carl Rogers je mi strašně blízký několika pojetími člověka a své terapie. A to nejpodstatnější, co jeho terapii a jeho přístupu asi nejbližší, je to, že on říkal, že každý z nás je přirozeně dobrý. Každý má v sobě tendenci k dobrému, hezkému vývoji v dobrou bytost. Jmenuje se to sebeaktualizační tendence. Každý člověk má tendenci se sebeaktualizovat, dosáhnout svého nejvyššího vrcholu, svého nejvyššího já, které je dobré, a všechno zlé, co v nás je, vzniká pod tíhou vnějších tlaků, zlých ošklivých tlaků a zlých ošklivých zkušeností, které v životě zažíváme, a tyto způsobují odštěp a odchýlení se od toho dobrého vývoje. To je krásná myšlenka, není-liž pravda? A dá se říct, že když se rodíme na tento svět, tak v sobě nemáme žádné vlastnosti, tak jak je chápeme v psychologii i v rámci laické veřejnosti. My máme nějaké biologické vlohy, nějaké predispozice, ano, ale v rámci vývoje, v rámci učení a zrání, to jsou dva základní jako procesy, kterými rosteme, ano, v tu plnohodnotnou bytost, tak se naučíme a zrajeme a učíme se něco dobrého, učíme se také něco špatného a jsme závislí na našem sociálním okolí, ano. Existují jiné terapeutické směry, to jsou dynamické a interpersonální směry, které zdůrazňují důležitost interpersonálních vztahů. Tam patří například Hornejová, ta je mi taky velice blízká. A tak dále, a tak dále. No a když se vrátíme k Rogersovi, tak je pravda, že my se nerodíme s nějakou špatnou vlastností, že bychom byli primárně zlí, že bychom chtěli někomu škodit, že bychom chtěli někomu ubližovat. Jo? My se rodíme čistí v tomto smyslu, jako ta tabula ráza. Jo? A to všechno v nás vzniká vlivem vývoje. A v tomhle já s tím naprosto souzním. A tohle vidím jako ohromný moudro, který je prostě podle mě subjektivně platný do dneška. A je to platný. Ano. Co si o tom myslíte? Rodíme se s nějakými negativními predispozicemi? Nebo se rodíme čistí a pouze v rámci toho, co zažíváme, v rámci těch interpersonálních vztahů, konfliktů, v rámci těch tlaků, které se na nás jakoby sypou, se mění naše osobnost, struktura osobnosti a můžeme se stát zlými? I když otázka je, co znamená zlý a dobrý člověk. To je strašně relativní pojem, ne? Protože nás je tady přes 8 miliard, si myslím, když to nevím přesně. To znamená, že existuje 8 miliard duší, 8 miliard osobností. A co je to teda zlý člověk a dobrý člověk? To je strašně těžký říct, ne? Protože to pro každýho je něco jiného. My v rámci toho akorát čerpáme z takové té statistické normality, že většina lidí se chová takto, je taková, ano, a z takových těch prekoncepcí, jako je, co je to zlo, jo, co je to ubližování, co je to utrpení a tak dále. Z toho my čerpáme, protože v tom vyrůstáme a tady hraje roli i naše kultura, ten sociokulturní kontext. Ano, existuje kulturní psychoterapie, kulturní pojetí terapie, kulturní pojetí psychologie, to je třeba zase Hornejová a tak dále, jo. To taky hraje roli, v jaké kultuře jsme. V nějaké kultuře něco je považováno za zločin,
Přičemž v jiné kultuře to může mít v podstatě statisticky normální, protože se to děje. Může to ale i tak mít příznak neblahosti, příznak zla, příznak negativní vlastnosti a tak dále. Ale taky musíme začlenit určitý ten aktuální kontext, kulturní kontext, životní kontext. Určité vlastnosti jsou při výkonu a naplňování různých sociálních rolí vnímány taky různě, vhodně, nevhodně. To je strašně složitý. Tady vidíte, jak ta psychologie jako věda je ohromně složitá. Neexistuje jedna jediná pravda. To je to, co na psychologii miluju. Protože psychologie je extrémně složitá věda, která se sestává z ohromného množství informací, zážitků, zkušeností. Ano. Je to vlastně oblast lidského zkoumání, lidské vědy, kde hraje ohromnou roli životní zkušenost, životní náhled, ano, životní ta empírie, ta tíha té životní empírie, nejenom těch znalostí, ale té zkušenosti. No. To se všechno prolíná a stává se z toho taková ohromná koule vědomostí, zkušeností, zážitků, empírie a tak dále. Takže to jsme se dostali od Carla Rogerse a jeho individuální na individualitu zaměřenou terapii, jo, na klienta zaměřenou terapii, až po pojetí já. Kdo jsem, kdo bych měl být a kdo bych chtěl být. Subjektivní vnímání já, vnímání toho, kým bych měl být v rámci té society, té kultury, ale také kým bych chtěl být na základě mých vnitřních přání, hodnot, postojů, přesvědčení. Ano. Je taková triáda, ano, která je tady důležitá i v té terapii, i v tom sebenáhledu, protože někdy se to subjektivní pojetí já, toho self, tříští s tím objektivním, když co je to objektivní pojetí self, existuje vůbec objektivita, když každý z nás vnímá tu realitu přes svoje vlastní zrcadlo, přes svůj vlastní filtr, ale existuje jakési pojetí toho, kdo bych měl být v rámci té society, té kultury. Ale pak existuje moje subjektivní pojetí toho, kým bych chtěl být. A to se nemusí shodovat s tím, kým jsem, s tím subjektivním náhledem, jak já sám sebe vidím. A z toho může vznikat neuróza. No. Neurotické chování, maladaptivní chování, nepřizpůsobivé chování. No tak dále a tak dále. A o tom bych mohl povídat hodiny a hodiny, ale já myslím, že to stačí. Já jsem vám chtěl říct něco o Carlu Rogersovi, o individualitě člověka, o nezaměnitelnosti člověka, o náhledu na vlastní self, na vlastní já. A doufám, že jsem vám řekl něco zajímavého, co vás třeba obohatilo, co vás vedlo k zamyšlení. A já se budu těšit na další video, které si připravím a ve kterém vám řeknu něco jiného zajímavého z psychologie. Mé jméno Jakub, jsem magistrem psychologie s didaktikou, jsem taky psychologickým poradcem a konzultantem a pokud vás psychologie zajímá a zajímá vás tento různý pohled na skutečnosti, ta obšírnost psychologie, tak mi nezapomeňte sledovat, protože přijou další zajímavá videa. Mějte se krásně, ahoj.